Červený hrádek, německy Rotenhaus, je raně barokní zámek na severním okraji Jirkova v okrese Chomutov. Postavit ho nechal roku 1655 Jan Adam Hrzán z Harasova. Staveništěm zámku se stala Ostrožna na úpatí Krušných hor, na které předtím stával hrad Borek. Zámecký areál je od roku 1963 chráněn jako kulturní památka. Tímto chceme poděkovat všem našim věrným odběratelům. A budeme rádi za veškerou vaši podporu. Děkujeme. Nostalgia, historie v pohledu.